Masové pochody v Německu proti islamizaci. Může Pegida, tedy vlastenečtí Evropané proti islamizaci západu, vyvolat nepokoje a protesty muslimů? Nastal čas na změnu imigračních zákonů a je Evropská unie připravena na bezpečnostní riziko džihadistických útoků? Politolog a komentátor Petr Hrobejšek, vítejte v DVTV. Dobrý den. V Lipsku sice byl zájem o demonstraci menší, než se čekalo. Na druhou stranu se Pegida šíří po Evropě. Může podle vás vyvolat nepokoje a silné protesty muslimů? Bez sporu, i když bych nekladl hlavní důraz na to, jestli to rozruší muslimy, ty to samozřejmě rozruší, ale spíš bych se ptal, proč něco takového vzniklo a jakou to má podporu to bude mezi ostatními lidmi. A bez sporu to bude rozrušovat muslimy. A vnímají Němci jako problém to, že se na Pegidu, ale dnes už i na Legidu, nabalují neonacisté? Ta oficiální mediální veřejnost a politická veřejnost se samozřejmě velice silně tematizuje, nejenom, že to vnímá, nejbrž to až instrumentalizuje, aby tím toto hnutí zdiskreditovala. To je, řekl bych, nedomyšlená akce, která nakonec povede k tomu, že Pegida a Legida a ostatní gidy budou získávat spíše podporu, než aby došlo k nějakému odstrašení jenom s odkazem na to, ano, tam jsou taky pravičáci. Proč tedy vznikla? Sám říkáte, že je to nedomyšlený projekt. Přesně. Pegida vznikla s tou pravičáckou orientací, která je kritizována. Vznikla proto, že všechny ty poctivé, krásné, morální, bezúhonné německé elity, tam to vzniklo, se leta letoucí nestarali o to, co zaměstnává obyčejného člověka. A problémy, které obyčejného člověka zaměstnávají, jako je sociální problematika, jako je zisková problematika, jako je zahraniční, to znamená migrace a asimilace, byly zametány pod koberec a pak se nemůže tahleta bezúhonná morální elita divit, že se téhleté politické poptávky zmocní někdo jiný. Někdo, kdo se nám třeba tolik nelíbí, ale prostě to leželo na ulici, to téma, nikdo si ho nevšímal, každý ho popíral a teďko přišel někdo, kdo ho zvednul. Proč to ten projekt je nedomyšlený? Třeba právě proto, že to téma tedy nikdo nezvedl a najednou se na něj nabalili i neonacisté a v určitou chvíli nemůžete těm jednotlivým účastníkům toho projektu říci, tak to se už chovat nebudete. Tohle projekt, už je za naší projekt, hranou. Projekt sám ani není nedomyšlený. Projekt má jako každý projekt, když třeba vzniká nová politická strana, tak je to vždycky improvizace. To znamená, ten projekt sám o sobě má prostě svoje dětské potíže růstu, jako každá sociální pospolitost. To, co je opravdu důležité, je, že tam je silná potřeba se tímhletím tématem zabývat. A jestliže teďko, a to bylo jistě dobře, že ten dosavadní vůdce odstoupil, jestliže se postupně, dejme tomu, že to je začátek nějaké očisty tohoto hnutí, jestliže k tomu dochází, tak to znamená jenom to, že ta podstata, ten hnací motor a potenciál podpory je dost silný a stále rostoucí na to, aby se celé hnutí teď v úzovkách skultivovalo a dejme tomu srostlo s nějakou politickou stranou nebo vzniklo jako samotná politická strana. A ty tendence pozorují. Tímto směrem se to podle vás bude vyvíjet? Právě může se to s velkou pravděpodobností vyvíjet. Jisté je následující. Jestliže etablované politické třídy nebudou na tu problematiku reagovat tak, jak to prostý člověk, nikoli intelektuál, jak to prostý člověk vyžaduje a očekává, tak to téma bude stále sílit. A jestliže německá politická třída nechce mít UKIP nebo Marine Le Pen, tak s tím bude muset něco dělat. Když s tím něco udělá, a sice opravdu věrohodně, tak je možné, že tato tematika ztratí tu relevanci, která ji do dneška pohání a žene lidi do ulic. Ale já zatím nevidím příznaky toho, že by to německá politická třída byla ochotná. Pak je otázka, jestli se to naopak nemůže vymknout právě směrem třeba k nějakým těm silnějším neonacistickým tendencím a jestli to nemůže vyvolat ty silné nepokoje. Já se toho nebojím, mě nepřekvapuje, že tu otázku pořád znovu s ní přicházíte a že je zajímavá taky zejména pro naší zemi, pro Českou republiku může být, ale je to promile německé společnosti, které připadá v úvahu jako potenciál, který jde tímhletím směrem. Ti lidé, kteří na ty demonstrace jdou a hlavně ti, kteří na ně nejdou, ale rádi vyšli, ale bojí se, jsou normální, prostí, průměrní lidé, kteří mají strach, kteří mají něco, co je iracionální
ale prostě existuje a s tím se musí nějak zacházet, protože v tu chvíli, když to existuje, tak je to politická síla. Ve vedení Pegidy vlasteneckých Evropanů proti islamizaci západu tedy skončil Lutz Bachmann, ano. Protože se nalíčil jako Hitler, což právě ano. vyvolalo obrovskou bouři nevole. Jakou on má minulost a právě ve spojení na Pegidu? Tak on má minulost přesně tu špinavou, kterou lze proti němu použít. Já se divím na jednu stranu, že se do toho vůbec pustil, jestliže ten projekt chtěl dotáhnout do nějaké skutečné zralosti a politické účinnosti, protože mu muselo být jasné, že kdyby se choval od okamžiku založení naprosto korektně, tak stejně po něm, teď v úzovkách, politická elita půjde, tak říkajíc. A šli po něm a on ještě navíc udělal tyhle ty chyby. Já to považuji ještě jednou za zcela normální očistný projev spontánního hnutí, které je mnohem podstatněji napájeno z normálních vrstev obyvatelstva. Ještě jednou, to je promile, která je nebezpečná fašistoidní. Zbytek jsou normální lidé, jako vy a já. Jak tedy vypadá soužití v Německu s muslimy? Jestli muslimové jsou integrováni, anebo jestli si žijí v těch komunitách po svém, jak to třeba vypadá na předměstích velkých německých měst? Jistě ne tak jako v Paříži třeba, kde jsou prostě no-go areas pro bílé na okraji Paříže. Ta německé soužití s cizinci obecně a s muslimy konkrétně je poměrně smírné. Ten problém, o kterém mluvíme, je problém, který je třeba pojmout opravdu trošku hlouběji. A sice na pozadí toho, že ekonomické, politické a intelektuální elity nejenom Německa, ale všech západních zemí dlouhodobě nedělají to, co je jejich úlohou. Jejich úlohou je na těch intelektuálních upevňovat hodnoty v jejichž méně, ta, která společnost vznikla. Intelektuální elity dělají pravý opak. Rozvařují, rozmělňují, relativizují. Politické elity z těchto intelektuálních omylů udělají zákony, které celou společnost jako takovou odkáží do bezmocnosti proti jakékoliv výzvě. A proti tomu stojí náboženství, dejme tomu islámské, které je ze své podstaty předkládáno k víře, to znamená mnohem silnější. Tam není nic, co relativizovat, tam je absolutně jasno, o tom se nepochybuje. A zároveň je to právě v případě islámského náboženství, které má silnou ambici zasahovat do společnosti, měnit společnost, jenom jako heslo zákon šaria. A to je něco, co se německému obyvatelstvu, stejně jako francouzskému, stejně jako Finům a kdekoliv jinde, jeví jako ohrožení na pozadí celkově, řekněme, apokalyptické situace na světě. Když si promítnete poslední dvě desetiletí, tak je to jenom soustava krizí, kolapsů a problémů. A teď k ním ještě přibyly takové bestiality, jaké předvádí IS a pouští je na YouTube a máte ornament, kdy je strach pro člověka, který není jako vy a já, aspoň z části racionální, když prostě žije svůj život a chce mít klid, pro něj je strach něco zcela reálného. Tím se ale možná dostáváme k jádru problému a to je politická korektnost, přesně ale hlavně tak. Otázka těch univerzálních hodnot, myslím z hlediska globálního. Přesně ty hodnoty asi nejsou univerzální. To je ten problém. A děkuji vám za tu nahrávku, protože tohleto pojetí, tahle věta není slyšet. A přitom je to zcela banální realistické zjištění. Ale ty intelektuální elity, zejména ty mainstreamové, se odvolávají na to, že přece existují univerzální hodnoty, v jejichž jménu musíme přijmout každého utečence, musíme se o každého postarat, musíme vyřešit všechny problémy celého světa z naší malé Evropy a jsme za ně zodpovědní ve jménu těchto univerzálních hodnot. Ale je přece na bílé dni pro každého, kdo jenom trošku přemýšlí, že tyto univerzální hodnoty prostě nejsou univerzální. Islám je klasický příklad toho, jedné instituce, která univerzalitu těchto našich hodnot zásadně odmítá. A my si musíme rozhodnout, my Evropané, my západní civilizace, jestli chceme tuhletu reflexi našich kolonialistických snů, kdysi byly západní hodnoty univerzální, protože jsme je mohli prosadit, protože jsme měli sílu je
vynutit. Tuhle tu sílu dneska nemáme a jestliže tuto sílu nemáme, tak nesmíme ani akceptovat konsekvence této domnělé univerzality v tom smyslu, že musíme všude, kde se něco děje, zasáhnout. Jenom malinko, protože navíc nestačíme. Pak máme z toho ještě sami daleko větší problémy a pořád říkáme, my jsme tomu povinováni, nejsme tomu povinováni. My jako Evropa, jako západní civilizace si musíme uvědomit, že naše místo a zenit našeho vývoje je za námi. To je možná to podstatné, nicméně pokud teď tedy ten západní okruh, ta západní civilizace udělá ten úkrok dozadu v tom slova smyslu, že se začneme víc chránit, nestratíme ten základ právě toho, co dělá západ západem z hlediska právě těch hodnot? Já si myslím, že ne, já myslím, že ho můžeme spíš takhle uchránit, protože ten základ je extrémně ohrožen. Jak jsem již jedné předchozí odpovědi řekl, naše elity nedělají vůbec to, co je jejich povinností vůči hodnotám, které jsou stěžejní pro jakoukoliv západní společnost. Oni je nechrání, oni naopak ve jménu nějakého intelektuálního dialogu, až někdy mi to přijde perverzní, se snaží najít ještě další hodnotu, kterou bychom mohli nějakým způsobem spochybnit, rozvětvit, stáhnout ji z nějakého podestu a z toho potom plyne to, že vznikají absurdity, jak jsem již řekl, v zákonných předpisech, které vedou k tomu, že společnost je sama o sobě zcela nepohyblivá a pro člověka, který je v průměru společnosti, a to je většina, to bychom si my, příslušníci elity, měli uvědomit, o nás vůbec nejde. Naše názory nejsou vůbec důležité. Důležité jsou názory většiny obyvatelstva. A v té většině obyvatelstva vzniká beznaděj, vzniká zoufalství a potom nakonec tupý odpor, zedmutí se, odmítnutí všeho politického. A to je přesně to, s čím se setkáváme. A jestliže máme zachránit naše hodnoty, tak jedině tím, že se k ním zase vrátíme, že nově oprášíme, pevně definujeme a hlavně budeme je jednoznačně prosazovat. No tolerance. Podle vás je tedy tou liberálností, politickou korektností a řekněme nějakým pseudohumanismem podřizáváme pod sebou větev? Přesně tak. To je, jako kdyby jsem chtěl být hodně velký fatalista, tak bych řekl, to je dekadence. Já sám pro sebe jsem si udělal takovou pracovní definici dekadentní společnosti, jedna z jejich rozhodujících vlastností je asi ta, že ten, kdo porušuje normy, je odměňován, je na tom lépe než ten, kdo normy dodržuje. To je pro mě příklad, to je klasický indikátor dekadence, kdy ta společnost vlastně odměňuje toho, kdo ji chce v konečném efektu zničit, podkopat a nebrání a nepodporuje toho, který ještě na ty hodnoty věří a chce je žít. Co ale podle vás tady ty elity politické a jiné mohou dělat? Jak mohou tedy konkrétně chránit ty hodnoty? Co by měli udělat? Změnit třeba imigrační zákony? V každém případě doba to potom další konsekvence. Jo. Napřed to tak běží, že napřed intelektuální elity, akademické, mediální, musí sformulují jakési postoje. Jo. Tak doposud to takhle bylo v tom negativním směru. Prostě ty postoje byly takové, všechno je dovolené. No, ten klasický pojem postmodernismus, jako vlastně protiklad sám v sobě, který znamená absolutní relativizace. Nic není hodnota větší než nějaká jiná hodnota. To je základní intelektuální chyba. To je, až jak jsem již řekl, to je v mých očích perverze myšlení. To se musí změnit v tu chvíli, když tohle to budeme schopni změnit. A doufám, že pod těmi šoky, které teď zažíváme, může aspoň část elity tímhle směrem myslet. Když budeme schopni tohleto změnit, tak politika na to bude reagovat. Politika bude reagovat stejně jako reagovala v tom špatném směru a bude reagovat tak, že upevní z restriktivní zákony. A musíme si být vědomi toho, že i když ti intelektuálové tyhle ty kroky neudělají, tak již dříve je některé politické strany, třeba ty, které jsou nám tak nepříjemné, protože vyhrají volby, jako je UKIP, jako je Front National, tyhle ty strany to udělají bez toho, že by existovala nějaká intelektuální diskuze o tom, co je správné a co je žádoucí. A jestli tohleto politická elita chce, tak může vyčkávat. A jestli ne, tak musí jednat. Protože podle vás tato poptávka panuje. Naprosto a roste. Každým dnem roste. Objevují se i takové názory, že by země toho západního prostoru měli přijímat jen křesťanské uprchlíky, třeba ze Sýrie, právě s ohledem na odlišnost hodnot, kultur, tradice, práva. Bylo by toto řešením nebo jedním z těch řešení? Já si to nemyslím. Já si myslím, že západní společnosti by měly přijímat kohokoliv, ale nastavit kritéria přijetí tak, aby bylo jasné, že ten, kdo přišel jako host do cizí země a bude hrát podle pravidel té země.
a nemá jiné nároky, než hledat svoje štěstí v rámci pravidel hostitelské země. Nic víc, ale ani nic míň. To je strašně moc. Já osobně jsem to zažil na vlastní kůži. Když jsem dostal tohleto právo, když jsem odešel před komunisty a vybudoval jsem si svůj život a stal jsem se asimilovaným v tom prostředí a nemyslím si, že jsem ztratil intelektuální svobodu. No jsou ale i takové názory, že tyto skupiny lidí tohoto vyznání, třeba muslimského, si počkají. Protože je otázka, jestli se chce islám skutečně inspirovat tím západním stylem života, jestli nemá spíš v tom kódu i třeba nevědomím zkrátka nahradit ho. Sýrie taky kdysi byla křesťanská. Ty pokusy tady můžou být, ty ideje tady musí být, no mohou být, ale v každém případě je podstatné, jak bude reagovat ta hostitelská společnost. Když hostitelská společnost řekne ano, ale za našich pravidel a bude silná dost na to, aby je prosadila, to znamená sama v sobě sebevědomá dost na to, aby ta pravidla hry prosadila, tak se tyhle ty plány se prostě rozpadnou v nic, protože pak nebudou moc být uskutečněni. A to je prostě něco, co je celkem elementární, ale zdá se pro mnohé ještě úplně nejasné. Evropská unie vyzvala k vytvoření protiteroristické aliance, která by zahrnovala i muslimské státy. V Unii je ale podle statistik kolem 20 milionů muslimů. Je podle vás proces poislámštění, a záměrně neříkám islamizace, poislámštění Evropy ještě zvratitelný? Já si myslím, že je zvratitelný, když ty západní společnosti si uvědomí to, jaké jsou hodnoty v jejich jméně byly ustaveny, co je opravdu důležité, a uvědomí si to nebezpečí, které jim hrozí, tak jak jste to přesně definovala. Evropská unie v tom nepomůže. Protože Evropská unie je, jak známo, spíše spolek, který hledá jednotu na nejmenším společné jmenovateli. To znamená asi tak, jako, že se dohodnou, že dneska je 21. ale víc tam nebude. Tahle ta iniciativa, bychom si ji mohli v podstatě uspořit. Důležité je třeba to, aby Evropský parlament se konečně dokopal k tomu, že nebude se protivit kontrole internetu a pohybu extremistů. To je skutečný příspěvek, který mohla Evropská unie poskytnout. To je příznačné, že jí to přijde za těžko. Dovedete si časem představit třeba to, že bude vedle právních řádů zemí Evropské unie, že bude vedle nich stát třeba právo šaria, protože muslimská komunita bude už tak početná, že to zkrátka naprosto legitimním způsobem v parlamentech prosadí? Já pevně doufám, že k tomu nedojde, protože když k něčemu takovému dojde, tak to znamená, že jsme na té cestě, kterou jste nastínila, a to znamená k islamizaci Evropy. Ale dovedete si to představit? Já si to dovedu představit v tu chvíli, když nebude některá řešení. Přesně, když nebude západní politická třída a západní společnost dostatečně silná na to, aby se prosadila vůči tomuto ohrožení, aby se vzepjala a uvědomila si, že jde opravdu o existenci a že to, co nazývá svými hodnotami, je skutečně něco, co je opravdu důležité, právě na pozadí toho, jaké jsou alternativy přímo před dveřmi. Jestliže něco takového neudělá, tak se to může stát. Očekáváte, že se na evropském kontinentu v příštích letech odehraje silný střet tedy západní civilizací a islámským radikalismem? To si umím představit, i když ten samotný radikalismus nepovažuji možná na rozdíl od mnohých pozorovatelů za tak nebezpečný. V tu chvíli, když tajným službám nebo bezpečnostním složkám obecně dáme dostatečný prostor, aby se s tím vypořádali, tak se s tím vypořádají. Absolutní bezpečnost není nikdy dosažitelná, ale uvědomuji si jenom to, že něco takového jako 9-11 se nekonalo od té doby. Konalo se spousta různých atentátů, ale ta teroristická infrastruktura je na ní cítit, že Západ se brání. Když západním bezpečnostním složkám dáme prostor a možnosti, které k tomu potřebují, tak se ubrání. To znamená, to není ten skutečný problém. Takže skutečný problém by mohlo být, pokud to řekneme natvrdo, postupné poislámštění. Přesně tak. To je ten skutečný problém. Protože podle mých informací z vojenských kruhů se do 5 let může stát, že ve velkých evropských městech bude docházet k tak četným a silným útokům džihadistů, že na ně bezpečnostní síly těch samotných států nebudou stačit. To je reálný scénář, že to špatný Bčkový film. Jaký vývoj tedy vy osobně odhadujete v těch příštích, řekněme, 10 letech? Evropské unii nebo v Evropě? To je opravdu složitá otázka a já tam nemůžu být objektivní, protože jsem samozřejmě sám osloven jako osoba, jako se to týká vás, jako se to týká těch lidí tady a všech, kteří se na nás dívají. Já doufám, že budeme mít vývoj, který jsem naznačil. Znamená, že se západní společnosti pod vlivem těch šokujících indikátorů, které zažívají, vzpamatují a navrátí se ke svým tradičním hodnotám a k tomu je opravdu bránit. Přičemž tenhle ten projekt sám o sobě by měl být v podstatě jenom součástí mnohem
širšího projektu obnovy západní společnosti. My jsme teď mluvili o terorismu. My máme zrovna tak velký problém, i když ne tak krvavý problém s tím, že ekonomický růst už není recept budoucnosti. Že společnost blahobytu nemá budoucnost, že budeme muset přemýšlet o tom, jak přerozdělit blahobyt, že máme silné tendence k tomu, že mikron společnosti vlastní všechno a zbytek společnosti nevlastní nic. A v tomhletom zaobalení, v této konstelaci hraje i to sebeutváření a sebeudržení západních hodnot svojí roli právě v té konfrontaci s islámem. Když tyhle ty výzvy zvládneme, tak máme dobrou šanci a já věřím, že je zvládneme. Já vám děkuji za komentář pro DVTV. Naschledanou. Naschledanou.